Mikýř je piltoverský komik a youtuber. Po celé Runeteře se proslal díky svému vtipnému pořadu Mikýřova úžasná pouť Runeterou. Je to také snowboardista a několikanásobný mistr Flareyordu. Jako elitní jungler chce pomáhat všem ze své aliance. Prostě se sem ze Survivoru vrátil, aby zde pokořil všechny své nepřátelé. Vítejte u představení šampiona Mikýř, Lord McKinsky. Nemá čas spasit nás, kouká na blbosti. Na zahradní keramice stůje dutek pozornost. Mikýřova pasivka se jmenuje Čubička. Ta jednoduše dělá to, že má Mikýř rychlejší pohyb v řece, což se náramně hodí k přepadávání linek, jelikož to je elitní jungler. Ale pozor, při souboji tato pasivka neposkytuje žádný efekt. Piráte, fakt to bolí o tebe. Inženýrovo kvéčko je Andy kurva k volbám. Když Mikey poskytne tento magický lék nepříteli, tak mu dá krátký stun. Po tomto stunu bude mít ještě nepřítel slow na 3 sekundy, protože působí trojím účinkem Andy kurva k volbám rapid. Lék na průser. Jeho Véčko jsou jezevčíci. Lord na svého nepřítele vyšel svou smečku jezevčí, ti začnou svůj cíl trhat. Co si budeme, jsou trošku nenažraný. Ztratil jsem schopnost mít ponětí. Mikýřovo Ečko je snowboard. Každý pořádný snowboardista musí mít své pokoje. A Mikýř není výjimkou. Po použití Ečka Mikýř provede přejezd snowboardem přes libovolný terén, který ho jenom napadá a projede ho až do konce. Mikýřovo Rko je Mupí raketa. Mikýřka se svojí raketou narazí na mod, který si okolo sebe na dané oblasti vybere. Protihráč, na kterého dopadne, obdrží nemalé poškození. Linky přepadávají následovně. Použij Ečko pro rychlý vpád na linku a zaskočení oponenta. Potom sešli jezevčíky. A hned na to použij Kvéčko pro zpomalení enemáku. Celé to pak zakončí Mupí raketou. Pěkně do riftu Mikýře a pomoz mu vyhrát každou hru. Ke konci tohoto videa bych tě chtěl poprosit, abys dal like a odběr. Protože udělat toto video mi zabralo nemálo hodin a dost mi tím pomůžeš. To už je všechno a čau. Tak zatím ahoj.